Ahoj. Mé jméno je Fanula a vítejte u 4. vlogu. Dlouho jsem netočil, protože jsem měl zlomenou pravou ruku a nechtělo se mi příliš točit se sádrou, protože jsem si řekl, že by to vypadalo celkem blbě. No nic, a už se vrhneme na téma dnešního vlogu. Téma dnešního vlogu je fantazie. Samozřejmě fantazie je úplně super, ale v dnešní době, což určitě o tom mluví naprosto retardovaný, nebo někdo, prostě se o tom teďka mluví, že to upadá kvůli počítačům a prostě televizi a i, protože ty prostě jakoby děti nečtou, nebo lidi nečtou, hrajou ty hry na počítači a pak prostě nemají tu představivost. A to je podle mě celkem škoda, já jsem celkem čtenář a čtu a mám tu fantazii fakt obrovskou. Jsem král tohoto království a vy jste moji poddaní a budete mi sloužit, nebo vám dám vařičkou přes prdel. Ale o tom radši pomlčíme. Samozřejmě jsou i lidi, kteří ještě čtou a nedívají se tolik na televizi třeba, nebo vůbec nehrajou hry a tak. A což je v dnešní době celkem úžasný. Ale když se s tou fantazií trošku přežene, tak to asi není moc dobrý. A pak jsou lidi jako schizofrenici a to už je trošku level takový hardcore. Zabij ho. Tohle už by bylo z toho videa úplně všechno. Já se s váma loučím a zatím.